Takže vítejte u mýho dalšího videa. Tentokrát to nebude nic konkrétně o serveru, sice jsem na něm, ale ukážu vám, jak se dělá taková rezidence. Protože některý hráči to nevědí a ptají se mě, jako jak se dělá rezidence, čím se dělá, že jim to prostě nejde. Tak bych vám to rád ukázal, postavíme si dům spolu. Já si vezmu ještě schody a vezmu si sklo, aby ten dům nějak aspoň vypadal, ale prostě obyčejný dům. Takže třeba tady to můžu udělat, tady už není spawn. Takže uděláme prostě takovejhle domeček. Jo. A udělám ještě takovejhle teda. Aby to byl čtverec prostě. 3, 4, 5, 6, 7. Aby to bylo jednoduchý čtverec. 4, 4, 5, 6 a 7. A teď zase 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže tady máme jakoby základ takovej. Ještě dveře jsem zapomněl. Ano, takhle. Teďko postavím třeba takhle. No vlastně ono je to úplně jedno, jak to postavíte, prostě domeček, a? Takže abyste si nemysleli, že to přesně takhle musíte mít postavený, to teda ne. Prostě postavíte si nějaký domeček, hned to bude, vám to hned ukážu, už se těším. Jsem už dlouho nedělal rezidenci, jenom na spawnu a to už nějaká doba bude, takže si to zopakuju. Takže je blbý strom. Takže přesně tady to byste neměli dělat, ničit stromy a nechávat je tam. Takže já se omlouvám, já ten strom pak doničím po videu, abyste si nemysleli, že jenom tak porušuju pravidla. Teďkon asi tam už dodělám takhle. Jednu řadu. Další strom, super, jo. A takže takhle to máme asi kompletní, skoro. Mám ten základ jako. Tak a teď třeba ještě střechu si můžete dodělat, když chcete, aby to jako nějak vypadalo. Takže já si to udělám jenom tak jednoduše. Moc prosím o odběry a lajky. Kdo bude na tomhle serveru, tak radím, aby si dal odběry, aby potom se mu zobrazovaly na YouTube videa, který budu natáčet ještě. Ale nemůžete dát odběr a like, pokud nemáte účet na YouTube. Takže ty, co mají účet, prosím, aby dali like a odběr. To jenom dostavím. To nějak baví. A teda takhle to jenom tu střechu. Aby to prostě byl domeček, jo. Aby to nebyla jenom nějaká krabice, na který se to ukazuje. Takže tak. No, takže to bylo super, no. No, takže já doufám, že ten dům je OK. Tady prostě takhle. Je takový lesní domeček. Pěkně. Sem dám ještě to sklo. A sem dám ještě to sklo. No prostě takovej ne úplně hnusný dům, jo. Neříkám, že je krásný, takovýho. Neříkám, že je hezký. Já nevím, někomu se to třeba líbí. Ale prostě, aby se na tom ta rezidence dala zkusit.
To nahradí postel, tady třeba sedačku se stolem, jo, to prostě takhle. Jo, máte dům. A teďko, si chcete udělat rezidenci. Vezmete dřevěnou motiku, ne sekeru, ale motiku. Prokopete se takhle, nejlíp blok nebo 2 od domku. Prokopete se do země, tak 5 bloků a označíte levým kliknutím dřevěnou motikou pod sebe, jo, pod sebe. Vždycky. Pak jdete úplně do druhého rohu, třeba zase 3 bloky a napíšete up. Nebo ne, vy to nepíšete, protože nemůžete tohle udělat. Ale prostě se ještě prostě pod sebe stavíte bloky, dokud nebudete nějakou vzdálenost jakoby ve vzduchu. Označíte tady to a napíšete res create a jméno rezidence pokus. Máme rezidenci. A teď jak udělat, aby tam mohla téct voda? Tak teďkon si vezmeme vodu. A jak můžeme vidět, tak už máme rezidenci, takže tady neteče voda. Aby tekla voda, napíšete res set water flow true mezera res set, nebo mezera ještě jednou, jenom flow true, dvakrát takhle. A teď uděláte takhle a voda vám teče po celém domě. Takže takhle skvělé. Jak povolit písty? Vezmu si desku, abych vám to ukázal. Myslím, že takhle by to mohlo fungovat. Nefunguje. Takže res set piston true. No ono už to funguje, akorát, že jsem to udělal blbě. Takhle. Jo, to funguje. Jak udělat, aby tady bylo pvpčko, res set pvp true, flag set. A když napíšete blbý příkaz, třeba res set kkk true, tak on to napíše res tady to. No a tím bych asi končil. Jak udělat, aby se vám nikdo nedostal do rezidence? Res set move a f. Res set se omlouvám. Jako false. Tykon sem nikdo nemůže. No, takže takový domeček s rezidencí. A takhle. Když chcete vymazat rezidenci, res remove a jméno rezidence pokus. A are you sure you want to delete residence, napište znova res confirm. A mám vymazanou rezidenci. Residence pokus has been removed. Tady nechám domeček pro někoho, ať si ho třeba vygriefuje, mi to jedno. A tím bych teda skončil video. Prosím, dejte lajky a odběry. Budu dávat hodně tutoriálů a zároveň videí prostě potřebných, zajímavých, hezkých a novinkových, bych to tak řekl. Takže dejte si odběry, ať vidíte i další moje videa, ať je nemusíte hledat. A prosím i lajky, ať to. A hlavně tohle video dokoukejte, no teď už je to jedno, když končím. Takže děkuji za to, že jste se podívali aspoň na kousek videa. A prosím, pojďte na můj server. Jak bych to... IP server bude zase v popisku videa. Takže mějte se dobře a čau. Skončím takhle video zajímavé. Počkejte. Skončím video mým ksichtem.